Dobrý den či dobrý večer. Každopádně vás vítám u mojí nové creepypasty, kterou jsem bohužel nahrával sám. Ale jelikož tato creepypasta není moje a prakticky jsem ji vypůjčil jsem si ji z internetu, tak na konci zmíním původního autora. Creepypasta Nuggetky. Vždy jsem byla se svou rodinou velice skromná. Museli jsme se totiž přizpůsobit životu na farmě. Jídla jsme dostávali docela dost, ale když se nás sejde více, máme problém se všichni najíst. Ale co naděláte, jsme rádi za nocleh a jídlo. Paní domu má jedno dítě a manžela, který je obrovský. Musel na sobě hodně pracovat. Žijou v průměrně velkém, žlutém domě, obloženými prkny. Dítěti je okolo 5 let a je to v skutku jedlík. Určitě to má po svém otci. Dítě nás sem tam chodí navštívit do stodoly, ve které přespáváme a za práci dostáváme jídlo. Vyhovuje to jak nám, tak rodince z toho žlutého domu. Dítě jenom dokáže docela lézt na nervy. Když nemá co na práci, tak umí strávit desítky minut jenom pobaveným koukáním na nás. Vždy to jeho koukání bylo takové více dychtivé než pobavené. Je to divné a nelíbí se mi to, ale nemůžu to dítě nějak odehnat nebo na něj nějak vyletět, protože by to rozhněvalo pana a paní domu, což by nejspíš ukončilo naší kariéru. Ale teď nás jen nesledovalo, ale začalo nahánět moji sestru s maniackým úsměvem na obličeji. Mí sestře už ruply nervy a ve chvíli, kdy se jí to dítě dotklo, ho kousla. Následně jsme viděli, jak se dítě rozbrečelo a odběhlo do žlutého baráku. Za chvíli se zjevil pán domu. Postupně si vzal do domu jak moji sestru, moji tetu a taky moji mámu. Já byla schovaná v seně a v šoku jsem to všechno sledovala. Když nadešel večer, konečně jsem sebrala odvahu moji rodinu zachránit. Šla jsem tedy do žlutého domu zadním vchodem, přes který pán domu odtáhl moji rodinu dovnitř. Nikoho jsem tam neviděla, tak jsem vklouzla dovnitř a hledala moji rodinu, ale nic jsem nenašla. Slyšela jsem dítě, jak si to dupe po schodech dolů z horního patra domu, kde má nejspíš pokojíček, tak jsem se rychle musela schovat do jídelny pod stůl. Jídelna byla hned vedle kuchyně, ze které jsem nyní slyšela svoji matku, jak potichu naříká, a v pozadí jsem slyšela boroušení velkého nože na maso. Poté jsem slyšela, jak moje matka brečí o pomoc, dokud jsem neslyšela narážení kovu o dřevěnou desku. Moje matka už nenaříkala, byla úplně potichu. Teď už jsem panikařila, ale musela jsem zůstat pod stolem, protože zrovna probíhalo dítě přes jídelnu do kuchyně a zeptalo se: Mami, co bude dnes na večeři? Paní dom odpověděla: Nuggetky, jak je máš rád, synáčku? Mňam, to se moc těším, ale maminko, jedna slepička ti chybí, je tamhle pod stolem v jídelně. Původní autor Nugget.